Ahoj a krásný den. Já tu mám dneska pro vás písničku Last Christmas. Ještě jednou a naposledy, protože víc těch videí nemám, využiju jedno ze svých starých videí na to, abych vám ukázala, jak tu písničku hraju. Nicméně je to velmi jednoduché, protože celou dobu se tam točí čtyři akordy, a to C, A mol, D mol a G. Tohle celé hrajete pořád dohromady. A dokola, pardon, a celé to hraju doprovodem máma, táta, děti. Na ten se můžete podívat zase, odkaz máte tady v íčku i tohle v popisku. A v popisku zase, jako vždycky, máte akordy i text té písničky. Pojďte se na to podívat. Já doufám, že se vám písnička i video líbily. Pokud ano, budu moc ráda, když mi dáte like nebo i odběr a budu se moc těšit u některého z dalších vánočních videí. Ahoj!